Hele, tak na co si teda chceme koukat? Mně je to docela jedno, tak něco vyberte. Já bych se podívala na to Shudder třeba. No, ten Scream vypadá jako líp. Ale Shudder je ale podívej lepší. Se na to, to ne, máš tu masku. To je špatný. Scream prostě... Ne, ale to Shudder je vážně lepší, podívej ale se na to. Ale vidíš, jak to vypadá strašidelně. Vidíš tu grafiku u Shudder? To je prostě dobrý. Tak fajn, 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 tak fajn. No, tak dobrý, jo, Simča? Scream? No? Ne, to ne. Vážně. Když to je hudba... To není tak strašný. Slyšeli jsou taky? Mm-hmm. Tak se tam běžte nejdu podívat. No já teda rozhodně nejdu. Tak já tam teda jdu. Holky, to byl jenom králík. Hele, holky, já si jdu kouknu, jestli jsou zavřený dveře. Radši jo, no. Ty to! Bez hodičky ne. Já jsem to vůbec nepochopila. Já vůbec taky ne. Proto mi konečně ten popcorn. A jo. Hele, ale teď to nebylo tak hrozný. Jo. To bylo, no.